Dneska tu mám takové malé kouzlo. Mám tu dva stejné motorky s kolečkem, které jsou vzájemně propojené drátem. A teďka jedno kolečko roztočím. A ono se mi jako zázrakem roztočilo i to druhé. Jak jsem řešil, funguje to i naopak. A jak je tohle možné? Když totiž roztáčím to kolečko, tak to znamená, že z ruky na to kolečko předávám energii v podobě toho pohybu. A ta energie pohybová se pak tady v tom motorku přemění na elektřinu. Ten motorek je vlastně elektrárna, protože vyrábí elektřinu. A ta elektřina pak putuje tady tím drátem do toho druhého motorku, který naopak tu energii v podobě elektřiny znovu převede na pohybovou energii, tedy na to, že roztočí to kolečko. Když roztáčím to naopak levé kolečko, tak funguje, tak tady nastává úplně ten samý jev, akorát naopak. Že tenhle motor se teďka hraje na elektrárnu a tenhle na motor. Funguje to obousměrně, protože ty motory jsou stejný obě. A je tu ještě jeden zajímavý jev, a to je, že když to kolečko roztočím pomalu, tak to druhé už se neroztočí, to stojí. A to je dáno tím, že tady ten jev je trochu ztrátový. Že ne všechna energie, kterou tady předám na to kolečko, dojde až na to druhé kolečko, že jsou tu ztráty. Jednak, že ne všechna energie z toho pohybu se převede na elektřinu, už se tam nějaká ztratí a taky pak nějaká se ztratí tady po cestě v těch kabelech. Další energie se pak ztratí, že ne všechnou elektřinu, která sem přijde, se přemění na pohyb. Takže když netočím dostatečně rychle, tak se dokonce může stát, že semka už nepřijde dostatek elektřiny na to, aby to vůbec trochu roztočilo. Už se všechna ta energie, kterou tady dám, tak se po cestě ztratí a tady už nedojde žádná k tomu kolečku. Nebo málo na to, aby to kolečko roztočilo, aby jsme byli přesní. Takže to by bylo všechno a pokud se vám tahleta hračka líbí a chtěli byste ji mít doma nebo ve vaší škole, tak se mrkněte na moje stránky a tam si ji můžete objednat.